jdeme na to. A jedem. A budem vařit. Jsme v kuchyni. Děláme si dneska vepřovou kotletu sympatickou, ale omáčka dělá jídlo. Pomůžeme si tím telecím fondem. Ideální věc na pánev, na kotletu, na omáčku. Litr buď studený nebo teplý vody, jedno. Ideální, že nepotřebuji metlu, že se to tam krásně rozpustí, lehce provařím a vznikne z toho takový krásný, sympatický, světle hnědej, prostě fond. Vidíte, krásná kotleta od řezníka, sůl, pepř. Rozpálíme pánev pěkně. Tak, brambory. Já říkám, kotleta s bramborama funguje. Takže vypícháme takhle ty kraje. Máslo. Dáme tam takovýhle kosky. Naleju to tam vývar. Asi tak do třetiny, do čtvrtiny by měly být potopený ty brambory. Osolíme levonce. Dáme je do trouby, 180. A kotleta. Tak nějakou kytku, česnek. Do trouby k bramborám. Uděláme si srdce každého jídla, což je omáčka. Tak, vaření bez alkoholu nemá absolutně žádný význam. Máme před křeftem připravený ten vývar. Smetana, smetané vaření funguje. Hladká omáčka. Bez pochyb nic není, nemusíme se tomu věnovat. Ale použili jsme si ten vývar, jak jsem říkal, při křeftě ho mám. To mám v záloze, vždycky ho mám v záloze, vždycky je poblíž. A ten mi to prostě tu omáčku rozezvoní. Tak, zelenina je hezká, připravená. A jemně, že ta zelenina je fakt pěkná. Tam hodíme. Na ten servis ta máslovka. Kotleta. Nejkrásnější pracovní nástroj jsou stejně ruce. Tak, zeleninku, jak jsem říkal, omáčka. Jenom domalujeme ten náš obrázek. Omáčku, všichni máme rádi hodně omáčky, tak ji přelijeme vedle. Takhle pár teček volíčku. Kotleta z vepře se zeleninou, omáčkou. Prostě to funguje.